se rozděláš na táhní víc dopředu, ne? No tak ne, tak takhle no. A tomu, co ti to zapojíš, nebo ne? Ale je to dálka jako směr. Počkej, drift to tam na barikádu, jen pak si to udělej. Pane Mostek, když si to posereme, jak si to posereme my. To je jeho zodpovědnost. Moje zuby, moje hlava. No to dostanu, jestli mi to vohulíte jako prase.